Nazdar lidi! Zdravím vás Pederko u našeho dílu Minecraft světa. Dnes si zase rozehrajeme nový svět. Parádička, jak se ho pojmenujeme Pederko. World. A můžeme jet. Jeden. Takže dlouho jsem nenatáčel videa, takže teď se zase musím k tomu rozhodlat. Moc jsem ani Minecraft nehrál, takže můžu i tak, takže i tak budeme už více hrát. Budu se snažit to dodržet a budu prostě se snažit více hrát, no. Aby fanoušci měli, aby vy jste měli radost, je. To je logické. Takže teď si nakutáme dřevo a Kania wood. Parádička. Musíme si nakutat co nejvíc dřeva, no, takže aby jsme potom mohli si udělat nástroje, že crafting table a nástroje. Musíme sehnat ovečky a jestli je neseženeme, tak budeme v háji, ale já myslím, že je seženeme. Vidím to tak zatím. Tady máme poušť krásnou a tam je savana. Doufám, že to bude nějaká zvěř, protože to by se mi hodilo jak na jídlo, tak na vlnu, která je důležitá především na to, aby si mohl vyrobit postel, že? Takže si vyrobím postel potom. Takže, tak no. Já vám řeknu, co dneska budu mít v plánu pro tento díl. Pro tento díl mým plánem je začátek prostě. Začátek hry, ne začátek nového světa, takhle to řekneme. Začátek nového světa a určitě budeme něco podnikat, třeba do jeskyně a tak dále. A různě no. A budu taky těžit, budu bojovat s příšerákama a budu lovit taky. A budu prozkoumávat různé jeskyní komplexy. Dobré. Sekírku ještě jednu. Paráda. Sekírka. Dobře. Tak. Já bych byla rád, kdyby jsme to pro dnešek dostihli, takže mám tím samozřejmě na mysli, že bych nejraději našel zvířata, ale to nemůžu být. Jo, krávy, to mi. Hele, osel! Čus! Jako pětima nohama. Hele, to je malý oslík, to je dobré. Umři krávo. Pojď sem! Pojď sem, umři. Potřebuji jídlo, víš, totiž to je. Jídlo je pro mě velmi důležité. Takže to pochop. A umři teď hned. Teď, hned a neutíkej furt. Ovečky bychom mohli ještě si nalovit postupem času. Dostatek jídla potřebujeme. Dostatek masa samozřejmě. Teď si budu sehnat ovečky, si půjdu. Dobře, krávky tady máme. Takže nějak to hodně laguje. Nejsem spokojený, ale doufám, že vy si spokojení budete s novým videem po dlouhé době. Tak přiznám si, že video už dlouho nevyšlo. Počkáme se chvilku, já to počkáme prostě, až se nám zahra to ne na kaktus. Začínám se obávat, že nenajdu ty ovečky, ale myslím, že mi ji mohl najít. Jídla již i tak mám dost. Teď bych spíš mohl tady dát ten crafting table a udělat lopatu. To by bylo dobré. Uran shower. Dej mi to. Tady však se potom ubydlíme.
něco. Potřebuji prostě nějaké základní materiály, které jsou podle mě důležité suroviny toho. Jsou to velmi důležité suroviny, jelikož si s nich potom můžu dělat kamenné nástroje. Prostě zkrátka všechno možné, co mi prostě hra dovolí, že? Někdy se samozřejmě vydáme na diamanty, to bude dobrá výprava. Výprava plná krve a zranění a boje s příšerákama. Dobré, máme toho dost. Já se začínám obávat, teda co teda budeme teda dělat. Takže nevím, kde jsou ovce za prvé a za B nemám uhlí, takže jak to vyřešíme, no. Bude. Strč. Vyplýtvám to, co dělám furt. Vyplýtváme to dřevo, je mi to všemak. Hlavně, že budu moc co jíst, takže o to mi jde. Všude samé krávy. To se mi moc nelíbí. Hlavně bych měl opět to maso, tím to co nejdřív opeče, protože potřebuju všechno možné, že? Ale takhle se najím. Nají se berko. Osluž si. Dobre. No, čekám, myslím to dopeče. Peč. Steak, ano, dobre. On jsem se řekl, že ta pec vyhasne. To jí nebyl nadšený. Dobré. Máme toho. Tak. Popličku. Ale jistě se to dopeče. Já se zatím porozhlídnu. Po okolí zabiju radši krávu, aby jsme měli ještě více potravy, než máme teď. Ale zatím se dále půjdu porozhlédnout po okolí a jestli tu nenajdu náhodou ovce, protože to by byl Monžák na mě moc hodný, kdyby bylo ovce. A když jim nepřítelé, tak to mi moc nehraje do karet, zombie. Slyšel jsem ho? Vy jste určitě taky slyšeli. A já potřebuji co nejvíc už, co nejrychleji někam zmizet, protože nerad bych umřel, určitě. A já si zatím vyrobím kamenné nástroje. Pokus to mi dej. Sedm to bude stačit. Tak rovno si vyrobíme kamenný meč. Slyšel jsem zombíka, což je celkem praktické, že tady se vyskytují zombie. Všude ve světě Minecraftu se vyskytují zombie, to každý ví. Jistě i vy víte. A já teď hodně spěchám, takže mám fakt naspěch, protože za chvíli by se mohlo začít smívat, což se jistě začne. A já nemám ještě ani vlnu a nemám nic. A to se mi opravdu nelíbí, že nic nemám. To se mi fakt nelíbí, vůbec. Absolutně. To se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Tam půjdu na tu horu, kde se určitě ovečky seženou. A jestli ne, tak to bude lama. Tak to bude velká lama, která se před chvanouškama ztratnila, no. Což je u mě velmi pravděpodobné. To bude až na vrcholek téhle hory. Tam se uvidí. Tak. Jdeme, no. A jestli je tady nenajdem, tak to budu fakt naštvaný. Protože jo, tady by teoreticky mohly být ovečky.
A když ne, tak ne, no. Tak štěstí bych neměl, no. To se moc tak někdy stane. Nic zajímavého tam nevidím. Ani žádná ovečky, nic. Takže to není dobré. Tam jsou, haha. A brzy se bude stmívat a já vážně nemám čas. To fakt. Se mi našel až příliš pozdě ty obce. Pojďte, holky. Díky za vlnu. Díky moc za vlnu. A potřebuji co nejrychleji si vybudovat postel. To je tím mojím nejhlavnějším úkolem. Kam jdeš furt? Můj hlavní úkol si udělat rychle základnu. Nebo to by měl. Dělej. Tož. Jasně, hoř si. Vypadni, ti říkám. Prosím tě, zombíku, neštvi mě. Já se musím rychle něco nakopat, ale opravdu rychle. Jinak to se mnou nedopadne absolutně dobře. Zas tam hoří zombie. Můžete mi to vysvětlit? Mohl bys prosím zmizet? To je fakt nepřítel. Ta jeskyně vážně bude plná nepřátel. Do které mi se do té jeskyně absolutně nechce. Absolutně. Je tu ranger někde, parádička. Já si zemřu, jestli nenajdu rychle někde uhlí na povrchu. To bude průser, tyjo. Jak nenajdu uhlí, to bude velký problém, protože já ho teď potřebuji jak sůl. A můžu zemřít velmi rychle. A nemám ani ukryt. Pane bože, jak když pederko hraje, no, tak to... Dělej. Aspoň pár uhlí, abych měl. Prostě se tam někde zakopu. Já to prostě nějak řešit nebudu. Prostě tady máme uhlí. Konečně jsem v bezpečí. Dobré. Konečně. A stihl jsem to tak. To je dobré, že jsem to stihnul. Ale usmálo se na mě štěstí. A hned mám nějaký příbytek, který určitě ocením pro tuto epizodu. Ocením, určitě. Určitě tady budu dnes nocovat. To znamená do zítřejšího rána. Dobré. Takže teď tady dám crafting table. Semhle. To je mi více šumák. Paráda. Já si tu postavit. Za zombie mi tam fakt štve. Protože je ruší můj noční klid. Tak. Tak to je špatné. Kde šla ta zombie? Pojď sem. Zombie! Ještě zabiju, pojď. To se mi moc nelíbí. Pojď sem. Nemůžu spát kvůli tobě na rebáku. No, to se mi moc nelíbí. Hele, já to vyřeším. Sice si můžete myslet, že jsem slab, ale tahle se rychle vyspím. A nebudu riskovat v noci. V noční nebezpečí. A už budeme končit,
Takže jsme nic skoro neudělali, takže to není moc dobré, ale už budeme muset končit, protože už máme hodně hodin. Sice to byl takový jenom na úvod díl, jenom která se přesunu někam blízko. Už budu muset končit, protože je 14:42 a někde se třeba tady schovám. Vybudu si tady přístřešek malý. Abych moc nezdržoval čas. Tak se vybudu přístřešek ze všeho možného, abych měl kde pro příštího pokračovat. Takže tady budu, to, abyste si nemysleli, že tady v tom budu bydlet. To vůbec. Tady vždycky, tady se uvidíme v příštím díle. To je určitě zase nějaký dobrý díl. A budu se snažit, aby díly vycházely častěji. Takže děkuji za shlédnutí a ahoj.